Tak, tady pár zpráviček. Proč klidná Česká republika nedokáže najít nudného prezidenta, ptá se evropský server Politico. No to nám nejde, my prostě chceme zábavu za každou cenu. Je pravda, že já bych nudného prezidenta vlastně taky chtěl. Muži se chtějí milovat ráno, ženy večer. Tady někdo doporučuje, že je dobrý najít kompromis. No to je poledne. Z neboštíků dělá parfém. Lahvičku svůní prodává za 15 tisíc. To je titulek českých novinářů, který tam zapomněli dát, ale ona to nedělá z neboštíků, ale z věcí, které po nich zůstanou. Ale i tak je to jako docela slušný, že si koupíte takovou levoňavečku. Řidič se bál, aby ho nepíchla vosa, zdemoloval dvě auta. To si umím živě představit. A tady, prosím vás, nabídka pracovního místa. Královna Alžběta hledá lokaje, nabízí 500 000 ročně. To jde, ne. To není jako dělat ovčáčka, to je prostě pravej lokaj. Sny o zubech mohou prozradit... Ne. Sny o zubech mohou prozradit nevyspělost nebo změnu ve vztahu. Takže o tom nemluvte. A tohle je, se mi zdá, úžasný a takový naše domácí. Ženu rušili výkopové práce, na bagristu vylila výkaly. Správně. Tak, to by bylo všechno.